Jdeme naposledy, že? Jo. Všem jednotkám u dálkového vedení vody. Ukončíme dálkovou dopravu vody. Ukončíme dálkovou dopravu vody. Vidíte? Pěkně vyhle, co? Rodní kateřiny to může trovat. My kafy nenápíme. Brčva prázdná, že? Vysvětlená. Vodáci stojí a usou toku, ať se to naplní. Ta drží se na hlavu. Velice jí zastavu do bunky. Ukončili jsme dálkovou dopravu vody. Musíme vést ten zemlínky, rozumím, mám za ptejtě. Prej nerozumí. Tady ta mrazika přijetí a všetci kránce. No, vyberám peníze. Jak budete přijít s těma cestěnama dole, stavte se tady, prostor svý u školy, po pravé straně, kde je Vojdo. Zavřete ty okna.